Szintén néha bejt. Tak, ma ti szexi csóvá. Tomme. Jupi, jupi, jupi! Tak, ma... Jupi, jupi, jupi! Tak, pojď za náma, pojď, Mati. Tak. Pšt. Hele, koukej. Tak pojď, Mati. Tome, pozor na ten balonek, drž si ho, hele. Jupi! Jupi, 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 jupi! Jo, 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 jo! No krásně. Ale Mati si jde dělat kop kop. Mati, budem si hásek, Matisku. Tome, nech ho, Tomičku. Tome, nech ho. Jupi! Opatrně, Tome! Tak pojď, Matý. Jupi!